Takže čaute od dnešného videa. Dneska si pozrieme Vítkové video. Takže idem na to. Okay. A ja som tu tiež. Jo, dajte mu odber. Je dobrý. Je do TV Pro. Jak zaujímavá? Neviem, jak to myslí zaujímavá. Asi bola drahá. Neviem. 650 korun, jedna páska. No nič. Približne 20 eur za jednu pasku. Páne Bože. S tím, že hnedka paní po telefonu mě říkala, hej Vít, ale když si koupíš druhou, tak máš 50% slevu. To je mu kavnu. To je mu... Dostala mě. Jako první věcí, tak začneme Ten je blbý. Ako nabíječkou. Tomu dávám docela šanci, začneme zlehka a myslím si, že tohle by mohlo fungovat. Jenom taková okej. Venku je fakt pěkně. Oj, ty vole, kámo. Hej, fakt pekne. První věc, co si všimnete u té izolepy, já nevím, jestli to bude vidět, ale tak je extrémně tlustá, jakože fakt macatá. Sledujte to? Tak moc Macatý si ty, Vítek. macatá je. To je takový hrozně divný gel, jakože seriózně, to není ani jako páska, to je prostě gel. To je fakt divný. Počkej, takže nevím upřímně, jak to moc dobře uvidíte, protože je to bílý na bílý, ale doufám, že já nevím, kde zbořím skříň. No nič. Tak. Dobrý, jak to tam jako drží. A teďka počkej, teď vidíte to? Tuhle vrstvu. Tak. Kámo, Teďka stačí vzít a to ti spadne. wow. What the hell, opäť, neviem čo. To je ako MagSafe. No, ale pak to tam... No nič, on to nevybere. Tam tedy španěk. No, počkej, ale já se... Jak to sundám, počkej. OK. Dobře, tohle to funguje, jdeme dál. Dále dokonce ukazovali na TikToku, že dokáže být i voděodolná a potom bude fungovat úplně stejně jako předtím. To musí byť fake. To nemusí byť fake. Dúfam, že nezoberie celú pasku, že zoberie iba sklop. Keď zoberie celú pasku, je za ním príde. No, Zabijem ho. on určite nezabere. Upřímně, Ako by si tratil. tak bude fungovat i tohle. No. Má celú pasku. Pane Bože, to čo sa mu stalo? No a teraz si to odrobím. Lepí z téhle strany, pane bože, kámo, tak ale máš to začít mít strach. Komu to nefunguje? Jak nefunguje? Ja som to hovoril. Nefunguje. To vůbec vodotěsný není? Hej, halo? Či si to z toho úplně smilo? Ty debil Vítkovi, však to nemôže byť vodotesné. Pane Bože, však paska vodotesná, ešte si sám povedal, paska vodotesná ti šibe, však si povedal sám, že to je gel. Super, no. Tak to jo. Tak podívejte se. Kámo, to je prostě guma, která extrémně lepí. Koukejte, jak je fakt tlustá. To je masakr. Však si to hovoril na začiatku, ja. Není, což to mě trošku zklamalo, ale teďka jdeme zjistit zátěžový test, kolik toho vůbec vydrží. Protože když se koukneme na reklamu, tak tam ukazuje, že vydrží asi až 4 cihly, že to unese. Takže Hej, určite. Však všetko je fake, more. Kamaráti, má to 4 roky. 4 roky. Keby to malo, neviem, 15, tak nič nepoviem, lebo vtedy ani AI skoro neexistovalo. Ale 4 roky to muselo byť AI. Keď tak AI vznikol pred 70 rokmi. Toto AI je ten vznikol v roku nejlepší zátěžový 1950. test lepící pásky, kdo kdy dělá. Uvidíme, jestli tato lepící Baten za 100 000 by som veľmi chcel dať. A ja. Keď dáme do pol roku alebo roku, až 2 roky 100 000, tak natočíme veľký event a stream, kde vám poďakujeme. A nie, dobre. Ak dáte na kanál JDTV Pro alebo tento kanál ak dáte na môj kanál alebo na tento kanál do konca tohto roku 1000 odberateľov, tak natočíme extra stream. Tento bude pravdepodobne, neviem čo streamovať,
Ale ja budem streamovať extra dlhý stream z Brawl Stars, kde budeme pušovať 5 postav na 500. Teda 2500 trafí. Takže snažte sa to dať, ak chcete takýto stream. Ja keď vtedy budem mať, možno buď 15 miliónov, budem čakať asi tak 2 hodiny, dokým budem mať 15 miliónov fyzik, alebo 20 miliónov. Uvidíme, jak bude rast. Keď budem mať len 13, bude to iný stream. Hej? Takže môžeme ísť ďalej. Unese můj YouTube button. Jdeme na to. Tak se klasicky odstřihnu čerstvý jarní kus. Rovné odstřihnutí na jedničku. Paní učitelka na výtvarku by ze mě měla radost. To nalepíme teda. Tak, jdeme na to. Nestupneme to. Toto by tu byť nemalo. Máte tu za free reklamu, takže títo tu začali pekne nám podakujete za free reklamu. Aj XTB nech nám pekne podakuje za free reklamu. Ustřihnutí na jedničku. Paní učitelka na výtvarku by ze mě měla radost. Počkej, tohle to nalepíme teda. A mala by radosť z toho, že máš na sebe okuliare. Keby tam bola taká jedna učiteľka Jula, no tak ona by ho proste zabila s tými okuliarmi. No, ako ona by to ešte... To vám garantujem. On by dostal pokarhanie. Málem bych zapomněl. Ako nepokrhanie, ale trošku menšie vrešťanie, približne 5 decibelov. Bible. Prosím, ať to udrží jako... Kámo, to neudrží. Však to neudrží ani YouTube. Toto bolo fake. Hej, ineď im napíš, že je to fake a daj im 10 faciek. YouTube, pošli mi nové, prosím. Jaké tehly tam mohol byť? No nič. Keby sa mu to rozbilo GD. Kámo, to by bolo hrozné. Dobre, knižku tu drží. Kámo, počkej, zadrží. Knižku tomu... A jak to ulepí? Proč to ale? Kámo. A teraz vám dám niečo tajné, čo to udělá. Počkej. Co ty to je splátil, kámo? Kámo, já nechápu, co se tady děje. Jelikož nemám doma silej, normálně jako kapitán tomu nerozumím, tak vyzkoušíme něco náročnějšího. To si myslím, že tohle tady zle pomůže zvládnout. Počkej, ještě jedna věc, mě tady zajímá. Mám tu plný baton. Kámo, to nedá určite. Jenom pojď dovnitř, jo, to budeš mít teď, pojď, no takhle. Okej, má to neudrží, nevadí. Ale už se několikrát jako tady mám vychloupal, že jako mám ledničku od bomby doma. Mě zajímá, jestli tahle izolepa dokáže posunout celou ledničku i s bombama vevnitř. Čo ste povedáte? Chcete ešte ďalej rýchlo? Tak, kámo, co? O chvíľu si dáme zase rýchlosť. Toto celé odlouku. Nedáme si rýchlosť, pretože tam je niečo veľmi zaujímavé, čo by ste nechceli mať rýchlo. Oblepovat. Tak, kámo, ne, něco přijel ploky. Aha. Pohoda, držíme. Kámo, to je content, let's go. Kámo, to si zničíš tú chladničku. Ale ona teďka pere to zbytek pro 10% slevu. Kámo, teď, počkej. Čo japuje? Kámo. Bomba. Takže v tom je ako bomba. Rest in peace. Rest in peace, my Gwenny. Chladnička. Rest in peace. XD. Kámo. Neudrží to toto, jak je možné. Počkej, to bych radši možná... To nebylo dobré, já počkej. Počkej. Vy to nechápete, jo? Kámo, já jsem takový... Vy já si fakt neděláme, ale... Ne, tohle je seriózně, ale teďka počkej. Kámo. No. Já musím zlomit ten telefon, nebo já nevím. Jo. Já jsem si dal telefon ke skříni a nejde dát pryč a nedělám si prdel teďka. Teď jako seriózně. Hej, robí si. Robí si. Já mám
Já fakt Co se děje? Já mám fakt prostě telefon přilepený na zdi, jako. Kdybych ho měl aspoň obráceně, že můžu odepisovat, ale prostě podívejte se na to. On nejde dát pryč, jako seriózně. Kámo, co udělat? To je debil. Já to fakt co nejrychleji vyndat. To je prdel. Kámo, jako prosím, ale... Já ho ale lámu ten telefon, jako bez Počkej, mám nápad. Kámo, tak to máme jediná naděje teďka, a on to... Kámo, ne. No to... Kéž bych to hrál teďka, kéž bych ty vole... Kámo, nedávaj. Já se prostě bojím, že si budou telefon. Jako... Já chápem, že máš prostě to. Ne, kámo. Já jsem fakt takový... Ne. Kámo. Kámo. Kámo, Já prostě no. volej telefon. Dejte like. Jsem rád, že to aspoň... Kde můj? No, že aspoň... Keď ty jdeš, Já nevím. Někdy si říká, Vítku, jsi fakt. nenadávaj Chtěl už. jsem si koupit 12, chtěl jsem vždycky 12 Pro, tak asi teď je nejlepší čas si ho koupit, protože mám rozbitý displej, jako jo. Ale spíš já mám, kámo, vidíte tohle? Já mám prostě uhlej telefon. Jak to máš? Já nevím, co To mám aj ja a používal som ho. Ten ohlý telefon. trošku. Tak výpadný displej mám tiež. Prostě asi řekl čau, no. On to nejde vidět, jo, ale když na to koukáte, tak máte úplně pocit, jak je vyboulený. Divím se, že funguje ještě jako normálně. Že jako všechno funguje, ale jako bojím se, ty vole, když tady prostě vidím úplně celý městnosti. Tak se vole, to je achyl, kámo. Nenadávaj. Bible, tak mi moc nepomohla dneska. Protože to bude koniec videa, takže ahojte asi, si myslím. Ještě si koupí iPhone a uvidíme, jak to bude. Ale jo. A budeme mít spolu i unboxing. Kámo, ale vypadá fakt dobře. Závěr tohoto videa. Aspoň mám nový telefon. Kámo. A nic, já si jdu přehodit všechny soubory a dejte aspoň like na tohle video. Prosím, tohle video... Přejdeme like. Tak. XR-ko, budeš mi chybět, je čas na upgrade. Ale asi třeba, já nevím, prostě, tím jak jsem prostě použil... Takže Bibli, čaute. tak Bůh mi říkal, že je třeba upgradeovat telefon. Dobre, Dajte ahojte, odber. dajte odber a bye bye.